Proč nás přitahují toxické vztahy? Na našem posledním meditačním víkendu padla otázka, proč mě přitahují lidé, kteří mi ubližují? Protože náš mozek vyhledává drama. Drama stimuluje hormon dopamin, motivační hormon, a vyplavování dopaminu je návykové. Zatímco klid a soulad stimulují jiné hormony, především oxytocin. Při něm se naše fyziologické procesy zharmonizují. Drama vyvolává stres a stres má na tělo obdobný dopad jako zamilovanost. Srdce nám zrychleně buší, nemůžeme spát, pořád na toho druhého musíme myslet. Takže i když to nemusí být láska nebo zamilovanost, staneme se na takovém pocitu snadno závislými. Drama má tedy větší okamžitou emoční amplitudu než harmonie. Nejistota vyvolává výraznější emoce než jistota. Když jednou odepíše, jednou ne, mozek přemýšlí, co se děje. Když se ozve pokaždé, mozek je v klidu a tím pádem nejeví o situaci další zájem. Podle pokusu krysy mačkaly páčku daleko častěji, když odměna přišla jen někdy, než když chodila pořád. To je princip hazardních her. A to je v kostce hlavní záhada toho, že se někdo stále dokola utápí v toxických vztazích.